Čus, jmenuji se Ivo Koníček, jezdím za Specialized.cz a dnes bych vám chtěl představit moje nové demo na sezonu 2020. Specialized Demo 29, už z toho názvu vyplývá, že kolo bude osazené na 29 palcových kolech. Vepředu je Butcher Black Diamond v rozměrech 2,6 a vzadu taky Black Diamond Butcher v rozměrech 2,3. Je to na výpletech roval na boost osách. Taky úplnou novinkou je odpružení značky Orleans. Vepředu vzduchová vidlice s 200 zdvihem a vzadu Orleans tlumič TTX, které má tři polohy, nejměkčí, střední a nejtvrdší. Další novinkou na trhu pro rok 2020 je pohon SRAM X0. Jak zde vidíme, je to přihazovačka s krátkým ramínkem, s karbonovými kliky a převodníkem s 34 zuby. Kazeta je 7 rychlostní. Pohon SRAM 1x7 je lepší proto, aby nedostával takové rány jako pohon s větším rozsahem převodu. Další novinkou je napínák značky MRP, kde řetěz už není zvednutý, ale je vodorovně s vrchním řetězem, aby byl napnutý jak s přehazovačkou, tak i s kazetou. Sezďák je osazen taky karbonovými řídítky S-Works úhlem 20 stupňů a délkou 800 mm. Na kokpitu zde vidíme brzdy od značky SRAM, jsou to 4-pístové brzdy SRAM kóde RSC. Vepředu kotouč 203 mm a vzadu to samé, taky 203 mm. Pro rok 2020 se bude kolo vyrábět jenom v hliníkové verzi. To platí pro oba modely, jak nižší, tak i střední. Zadní stavba FSR je pořád stejná, jenom se změnilo uložení tlumiče a geometrie trojúhelníku. Zajímavostí je, že k balení ke kolu dostanete i 3 druhy hlavového složení a tak si můžete regulovat úhel a položení přední vidlice. Oproti minulému modelu je kolo o hodně rychlejší, má lepší stabilitu, líp se šlape, v technice, že se tolik neprohupuje to kolo a jde vidět, že firma Specialized se chce pořád zdokonalovat a daří se jim to parádně. Tak tohle byl nový sezďák pro rok 2020, nezapomeňte odebírat, dejte like pod video a vidíme se u dalšího videa. Zatím čus.